Dívejte se občas, jak píšu. A pokud někdo tohle začíná sledovat a on mám to naklikl, tak je no tady zajímavý 64 odběr to vlastně, že jak píšu třeba takhle, jak to jsem napsáno, co nelí, tak vlastně jsem si nainstalovala Neonlove, tady s tím hejbu, tak jsem z toho rozklikla, což asi namahálka, co byste si s tím jinak dělala. No nic. Tady jsem klikla na F a tady jsem si vybrala, to tady strašně moc. Tak já vyberu zatím. Já jsem si vybrala a teď to bude chtít zamoření reklamy. Tak zatím. Já budu to chtít 2 reklamy. Ale pomalu to dneska chce jednu. No a vlastně pak už to mám nainstalovaný, no. A pokud to budete chtít změnit, tak to bude lehký. Já to jenom narychlo vkážu. To je úplně ne, jo. Tak to neukážu. A tak tohle je zatím všechno, ne? No tak, byla by si mi ráda za odběr, aspoň aby jsme měli 100. A doufám, že budete z toho šťastný. No, tak čau.